Myslím si, že jeden z hlavních stereotypů, který máme o období pozdní antiky, je úplně nový začátek. A to není pravda. Řím pozdní antiky je místo, kde se mění svět. Alespoň z našeho pohledu. Když se podíváme zpátky, podíváme se na 4., 5., 6. a 7. století, tak vidíme dobu, která mění dějiny. Je to doba, kdy se rodí něco nového a přitom žije to staré. Kontinuita jakoby je základ diskontinuity. On to zní paradoxně, ale není možné si představit pozdní antický Řím, aniž bychom mysleli na Řím antický. To znamená, že na staré římské kameny se staví nové pozdní antické cihly. My jsme na ulici Sclavo di Scauro, Clivus Scauri, což je jedno ze zajímavých míst starého Říma, protože tahle ulice tady vede od roku 108 před naším letopočtem. To znamená, že do jisté míry se nacházíme na tom samém místě, na kterém po tisíciletí Římané procházejí. A začínáme naše putování po Římě právě tady, abychom se zamysleli nad tím, jak komplikovaný, vrstevnatý a zajímavý je pozdňantický Řím. Stavění na sebe kamenů a cihel je jádro k pochopení pozdňantického Říma, protože za ním je slovo stratifikace. Řím je město, které žije od 8. století před naším letopočtem a žije dodnes. A staré kameny, základy starých chrámů jsou předpokladem pro stavbu novou. Staré sloupy se znovu používají a tak dále. My teď stojíme na místě, které pro demonstraci otázky stratifikace je podle mého soudu klíčové. Je to náměstí před kostelem Santi Giovanni Paolo a je to místo, kde se překrývá hned několik úrovní. Máme za sebou baziliku, která vzniká někdy kolem roku 400. Jedná se o novostavbu, která ale stojí na předchozích římských domech, které se nachází v ulici, kterou jsme přišli. A ty staré domy jsou ještě dnes přístupné, to znamená, že ta stavba je narušena jenom do určité míry. Mimochodem, ta stavba ale pak bude žít dál a Inocens II. Ve 12. století dostaví portikus, který je za námi. Máme tedy pozdňantickou stavbu, na ní 12. století, ale kdybychom šli dovnitř, kdybychom tam měli novověký interiér. A to je obraz Říma. Stejně jako je obrazem Říma Campanile, které vlastně je typický příklad toho, co v Římě je Campanile, tedy stavba pravidelná, vidíte tam mnoho oken, bifory, krom toho dlaždice, barevné dlaždice, ale jedná se o Campanile, které stojí zase na kamenných základech z 2. století. A mimochodem, těsně vedle nás vede vestavěn do těla staveb akvadukt, který propojoval Palatín, tedy císařský palác, který stojí někde za námi, se zbytkem města. Jsme v centru Říma, kde se protínají generace, staví se jedna přes druhou a z této stratifikace vzniká pozdní antika. Ten stratifikovaný Řím je tedy podhoubí, z kterého roste něco, co navazuje a co je zároveň úplně nové. A to nové se tvoří vlastně na základě 3 prvků. To první paradigma je christianizace Říma a romanizace křesťanství. Něco přichází z východu a stává se římským. Proto ten úzký dialog s tím, co předchází. Tím druhým aspektem samozřejmě, a tady si bavíme o nějakém průběhu staletí, je, že v 5. století se hroutí římská říše jako celek. A vznikají 2 autonomní póly, které se čím dál tím více odstředují. Východní a západní říše. No a dialog mezi těmito 2 póly se stává o to zajímavější, o co rozdílnější budou jejich kultury. No a tím třetím momentem, který formuje pozdní antický Řím, jsou ti, kteří přichází ze severu. My bychom dnes moderně řekli migranti. Římané jim říkali barbaři. Ale my Češi, protože jsme děti těchto migrantů, jim říkáme kočovné národy. Možná to překvapí, ale kočovné národy budou ti, kteří přinesou do té římské civilizace úplně nové vizuální a kulturní paradigma, které neuvěřitelně obohatí antický Řím. A ta opravdová novota, která se v pozdní antice rodí, přichází až z kočovníky. A také bych řekl, že na základě toho, co oni přinášejí, se rodí vizuální kultura Evropy. Oni přinášejí ten druhý prvek, který je tak základní pro naše estetické cítění. Tedy ne to, co je podobné přírodě, ale to, co má něco znamenat. Tedy
avantgardní umění. Abychom se na toto setkávání mohli podívat, tak se pokusíme zaměřit na 3 chrámy, na 3 místa, která významně svědčí o tomto světu. V 5. století se jedná o kostel svaté Sabiny na Aventínu, v 6. století potom se podíváme na fóra, do kostela svatého Kosme Damiana a skončíme v 7. století v kostele svaté Anežky s hradbami. A na těchto 3 příkladech si ukážeme, jak se Řím christianizuje, jak se křesťanství romanizuje a také jak se mění kultura pozdněantického Říma na základě těch různých setkání. Takže to je nějakým způsobem to, co chceme potkat v rámci tohoto kurzu.